Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z mapy Sunderland Island. Takže, co jsem to chtěl dělat? Jo, konečně jít ven. Kurva. Do prdele. Creeper. Buchni. Nebuchej. Buchni. Ne, to ještě někdo? Jo, tady ještě bude někdo? Oh my god. Nikdo. Dobré. Pojďte vy debilové. A kurva. Ne. Buchni ty. Buchněte aspoň jeden. A do prd. Pomoc. Kde se ukryju? No v lese asi ne. Tam jich je totiž víc. Lagy. Pojďte díčuje. To. Už je mrtvý, aha. Ty buchni. Probuděj. Dobře. Go. Takže už asi vím, že konec teďka určitě nebude, protože mě fakt čeká hodně práce. Musím jít ještě do toho podzemí, tam určitě zase něco bude. Takže a potom ještě v Netheru, tam určitě něco taky bude. Prasátko. Ne, ji budu muset být rukou. Chcípr, boží. Nebyle. Ty vole, oni jsou nezničitelní. No konečně už hoř. Dobré. No takže asi 10 minut jsme strávili tím, že jsme tady zabili nějakého blbého zombíka. Jo, dřevo bych si měl nasekat. Tu nějaké tečky mám. Takže si uděláme krumpáč. Běm. No. Dělej. Pavouka jsem tu někde zahledl. Někde byl pavouk. Nic. Cukrovou třtinu bych taky mohl vzít už. A zasadit taky. Tak. Nevím sice na co mi je. Mohl bych udělat. No, enchant table asi to bude. Máme tu někde? Cobblestone? Jo, máme. Kraftíme si ještě meč a kamenný krump. A teď můžeme jít. Nažrat se ještě musíme. No bych už tady konečně pozabíjet ty blbé krávy. Okay. Jo, takže dneska nevím, jestli půjdu na tu horu, ale v příštím díle už tam konečně budu, nebo spíš vyjdu. Nevím, jak dlouho mi bude trvat cesta. A tady se do Netheru.
Tak jo, kde jsem to chtěl jít? Tam za tou nějakou lávou to bylo. Jo, tady jsem chtěl kopat. Gasty slyším zas. A jsem tu. Ale kde to jsem? Hele. No, pomalu se dostáváme někam do je. Aha, cestička. Světlit. Ne. Hrozné. To je hrozné. Prasečí zombie. Výborně. Není tady doufám skupina prasečáků. Je tu skupina. Nebudu je radši být. Kde jsem to byl? Tady? Ježiš, to je zase na tom samém místě. Tady jsem šel určitě. Jo, tady je ten. Světlit. A prasečák. No. Já nevidím, když jsou prasečáci se skupinou. Protože pak se na ně všichni vyhnou, já chcípnu a jsem prdeli. No, kde to je? Tady jsem byl, ne? Jo, byl. Au. A furt slyším ty gasty, ten někde musí být. A hele, je nějaký brána nebo... Tady bylo podloží. Že by to bylo moc v džuzně. Skvělé, vyšli mi krump. Skoro. Z podloží. Fakt už sere. Teď kovu přímo nějaké... Aha, já se z toho možná nedostanu ani ven. A konečně jsem někde tady. Pytle, mám tu dřevo. Tak moc dřeva tu nemám. Jejda. Bych se někde měl dokopat. Kašlu na to. Já z hraku mám jak naštvaný. Prasečák. Bacha. OMG. Co tady nešel jsem tu? Ne, to je z toho blížička. Ale tady jsem šel možná. Jo. No, to je bludiště. Ty vole. No to je...
Jo, tady to je, ne? Tady jsem ještě nebyl vůbec. A tohle je, ne, já tady nebudu. Teď by měl dojít zase nakonec, no. Dobr. Ne. Ten taky není cesta. No. Tady něco je. Ty vole! Ne. To je hrozné. Třeba tam dokola, no. Ty kráso. Mám jít tam. Tam mám jít. No přesně tam mám jít. Ale jak se tam mám dostat, to nevím. To. Hej, hele. Čekám. Je to nějaká cesta? Cesta! Ne! Jsem úplně v prdeli. Nikdy nedostanu ven. A budu muset prozkoumat zase jiné cesty. Dávně podloží. Hned hrakujeme na straných. Všechno v prdeli. Ještě k tomu nevím, kde je portál. To nejde dostat ven. To byla nějaká cesta. Šel nějakou jinou cestu, kde byla nějaká dílna, které jsem potom spadl. Aha, teď jsem úplně na samém místě zas. Bože, já se na to vyseru. OMG, lava. OMG, kde se to vzala? Tady to je, ne? Au. Tady. Co to podložím? No. Tady jsem asi... No to mě... Do prdele! Si ještě spálím o lavu, kde by se objevil. Teď všechny své věci, to je blbost. OMG, no tak... Úplně v prdeli. No, tady to musím někde najít. Odkud teče ta láva vlastně? No, to teče tam. To je na nic tohle. No. Do prdele. To je hrozné. Tady někde musí se dát jít, abych se nespadl o tu blbou lávu. Tak jo, když se spálím, tak se zabiju. Když se zabiju, tak ztratím všechny své věci. A když ztratím všechny své věci, tak
budu zase nehru, no. A zase to samé místo. Oh my god, kdo to vymyslel? Ty vole, co to? Je tady. Aha, to zase to celé. Jiná trasa. Musím jít tam. Tam musím jít. Kdybych se zase celou dobu kopal. Se mi nějak moc nechce teda. Někde jsem se tu dostal nějakou cestičkou. Blbé podloží. Seru na to. Houbu vezmu aspoň. OMG, teď to je hroznější než předtím. Tam to teče, no. Boží. To se stavím. Au. Hungerbary, no, skvěle. Jo, konečně. To mě neteče tu. No, to zůstačí někde tady. Boží, nemám krumpáč, teď jsem úplně prdeli. Takže nezbývá mi nic jiného, než asi zemřít. Co je nade mnou vlastně? Tam je ta láva, ne? Jo, mohl bych se pokopat někde nahoru. A do prdele. No ale nic. Pět mi to nevyšlo. Si tu dám značku, že jsem tu byl už. No, spíš tu mám velkou značku. Takže s Bohem, krutý světa. Ne. Ne. Do prdele, co jsem to zase postavil za blbost. Kde jsou ti blbý kasti? Takže s Bohem asi. No. Je značka, že jsem tu byl a Bohem. Že se teď objevím. No skvělé, já se objevím přímo tu. Takže se asi vyspínkáme. A budeme to celé znova. Jenom bych mohl jít do toho podzemí. Na hru stejně nic moc není. Neberu asi nic. Tak mám hoďky ještě.
Enderman, pavouk a kachna. Ne, půjdeme asi na tu horu. Buchni, Klípře, buchni. Pojď za mnou, pěkně, pojď. No pojď. Šikovný. No toto je raj úplně. On nechce vybuchnout. Buchni, buchni, buchni. Dobré, dobré. Tak. To si přejdu. Zvládnu. Padl jsem i horší věci, než je tohle. Ale počkat, možná je něco i za tím ostrovem. Jak jsem tam byl? Dávkovač? Tady jsem asi nebyl ještě. Nebyl jsem tu. Kámen. Na co? No nic asi. Tak, jdu. Běž. Kde je ta hora? Tam? Ne, to není ona. To ještě není ona. A ježiš, jsem blbec. Tady byly ty lístečky. Tady bylo to dřevo. A tady je ta hora. Tady bych někde mohl mít krafťák. Co ho nemusím vyrábět. No omg, to je fakt vysoké. Budeme jako dát. Jo. Help me. Tohle bylo celou dobu v té hoře? No kurňa. Zombie, pojďtem. Čau. Čau, spadni do té lavy, dělej, spadni do té lavy. Dělej, spadni do té lavy. Spadni do té lavy. Ne, neštvi. Mě zabijou šípem. To mi dali tvoji Enderman. Nebo kdo mě to zabil. Skvělé, no. Asi beru krump. Šípy mám, jinak beru i toto. Krafťák, ne, já si tím všechno dřevo. Tady máme krafťák. Nic, ne. Dvakrát meč. Jednou. Ne, tlačítko ne. A já už nic. Aha, tady budeme mít masíčko. Já jsem pustil to blbé kuře. Tak, díky prasatku. Předtím tu ještě byly ty blbety. No, asi už všichni zemřeli. A počkat, já jsem vůbec nebyl na druhé straně. Vůbec tam nevím, co tam je. No jo. Tam fakt něco ještě může být. Jsme nějaké truhly. Tady jsem ještě nebyl, zase lagy. Nebo tady jsem už chvilku byl. Byl jsem tu chvilku, no.
Ale co? Nechtěl jsem tu měl jít. Ale nic. Lesík, pavučiny. Dýně? OMG, dýně. OMG, podzemí. OMG, lagy. Dávkovač. A co nám tu teďka dávají? To samé. A OMG, jsem zůstal tady. No, boží. Tak můžeme jít na naši oblíbenou horu, no. Zombíci tu někde jsou. Ne, teď beru. Tak. Počkat. Tady něco je? Nebo ne? Tohle něco je. A to nahoře buď taky. A nebo se mýlím zas. OMG, tady někde zombík. Světlo. Jo, tady to je, dobré. Takže tady je to podzemí. Takže chcípl. Oh my god. Nemám uhlí. A jo, mám už. OMG, v té hoře to vypadá fakt dobře. Pojď. Pojďte, jak jdete. On nesletí do té lavy. Oni jsou fakt už chytří, no. Jdu pryč. Jdu za mnou? To je blb. Tak. Au. Ne. Ten kus chybí teda. Lístečky, ne, co to asi budou. Jen tak? Asi jen tak, no. OMG, spadnout bych teda nechtěl. Už budu na vrchu. Došla hlína. No. Ty, já jsem debil. OMG, to už je konec. Co je jako tady?
Konec. Konečně konec. Kniha může být úder? Jak jako to? Nechápu. No, takže přespat nemůžem. Nemůžeme nic udělat. Počkat, to není ta nejvyšší hora. To není ona, ne? Ani nemá víc sníh. Melouny. A vlk. Mám kosti? Nemám kosti. Super. No bomba teda. To je fakt skvělé. Chci vlka. No tak lehké na to vystoupení. Já myslím, že to bude úplně něco těžkého. Tak počkat. Takže jsme toho zvládli nějak hodně. A konec nevím, kdy bude, no. Ale teď určitě ne, protože tady je zombie a já ho musím zabít. Má tahle knížka nahoru úder? Má to úder. To je dobré, ji můžu zabíjet. A železo zase. Ježišmarja, ne. Já jsem nevystoupil na tu horu. Ne. OMG. No, takže tohle je ta hora. Opět zklamání. Ty vole. Ježišmarja, mně se to zdálo nějaké lehké, no. Ale tohle už je maxi lehké, ne, spíš těžké. No. Skvělé. Takže nevím, co udělám. Že bych se to utabořil. Aspoň na chvilku, ale nic nemám. Mám jenom tady ten blbý cobblestone. Mě úplně na nic. Pomalu, ale jistě vystoupím nahoru. Doufám. OMG. Skeleton. Skeleton zlý. No, skvělé. Ještě nejsem ani u kamen. Jo, už je tu kámen. Už se to blíží. OMG, už jsem nahoru. Nahoru. Kam? Nahoru. Nejde po mně někdo? Blaze? Není on nahoru v té hoře? No, si ze mě děláte srandu, Blaze, jo? Tady? No, kurňa.
Bude vevnitř, anebo nahoru. Na vrchu to bude? Prosím, polizené. Bude vevnitř spíš. Jo, bude vevnitř. Určitě. Tak. No takže v příštím díle říkal jsem, že v příštím díle půjdu na tuhle horu, ale je trošku změna, už jsem tu skoro, takže v příštím díle asi určitě půjdu do toho podzemí a pár skeletonů tam zabiju a pak půjdu tady na ty blaze, co jsem slyšel. No a to bude všechno. Takže z toho nedosávám sníh. Co mám mít? Sakra? Meč? No taky ne. Úder, knihu. Oblast. Ne, já vím, co mě tam čeká. Já se prokopu vlastně dolů kvůli tomu železu, ale já tam nakonec sletím za těma blazama. To chápu určitě. No, co jsem říkal. Přesně to jsem říkal. Takže džuzna to je fakt velká. A co je dole, to nevím. Ale zjistit to určitě teďka nepůjdu. Protože tu naprosto nic nemám. Naprosto nic. A je. No já potřebuji aspoň cobblestone. Aspoň ten cobblestone. Jo, tak lopatou se to vlastně dělá. Ježiš, já jsem blbej. Mám ji tu? Můžu jí mít? Jo, můžu. Takže... Jo, já vím, co si udělám. Sněhuláky si udělám. To je jenom 2. Tak, a začneme těžit sníh. Sníh. A sněžík. Jednoho sněhuláka určitě udělám dovnitř. Ne, on se tam uvaří, ne? Do toho by se tam... Ježišmarja. Myslím, že to jde, aby se uvařil. Protože to je fakt velká džuzna. Takže... Gepard, OMG. Ozelot. Ježišmarja, trošku jsem toto rozbil, no. Už to nevypadá tak epicky jak předtím. Tak jo, uděláme asi skutky. Jo. Děláme ty skutky, ale z čeho? Teď nemáme žádné dřevo.
A důl se mi moc nechce teda. No a sbíráme ten sníh aspoň. Když už ho tu máme. Aha, já mám plný inventář. Co bych tak mohl vyhodit? To ani nebudu potřebovat. Meč. Dobré. Tak. Rafťák. Ten nevím, na co budu mít, ale asi už jdu dolů. Au. Jo. Tady budou zase ti blazové. Můžete zase slyšet. Že slyším. Au. Mě to bije. Aha, já jsem byl sám. Zombie, kde? Dávkváč. Brna. Ne, to bříza. Dávkváč. Opět naše oblíbené věci. Jako jsou šípy. A něco tu přesně ještě bylo. Oh my god, tolik pavučin. Není to spawner. Je tu spawner, ale na co? Na pavouky. Svítit nemůžu. Pavouk se spavnul? On se tam spavnul. Sakryš. Beru železný meč. A krombáč nějaký. On se tam spavnul. Hajzlík jeden. No boží, no. Úplně jsem rád, že se tam spavnul. Ty vole, jak se tam... Jo no, asi já jsem neměl ničit ty pavučiny. Tady to je, ne? I na mě mohli pouštět jet. Jsou jeskyní pavouci, že? A sakra. Já jsem to chcípl. Kde já jsem to chcípl? Já jsem někam běžel. To není to místo. Tady je jich víc. No, přesně tak. Sakra. Jo, může být i tam dole. Jo, blbe. Tak lehko to šlo, no. Líber. Oh my god, ne. Uf. Blbe,
trošku. No ty vole, ale to je fakt těžké. Sakra. Ty věci asi už neobjevím. Byly tam teda dost dobré věci. Například ten sníh. To mě nejvíc mrzí. A další zombie. Debilní. Kde tu musí být ty moje věci? Mohli tady spavnout. Není zase to místo. Je zase úplně někde jinde. Krytý vytávkovač. Nic jsem nenašel, no. Takže jdeme navrch. No úplně navrh ne, ale... A já jsem vlastně petal nějak jsem petal nějak tady jsem to nějak vzal. Kast? Co v té hoře je? Jo, já si něco můžu nastavit. Kde jsem zemřel? Já jsem blbec. Kde jsem dodávkovat jsem šel? Moje věci. Moje věci. Tak jo, jdu zpátky. Zpátky musím. Rychle si musím uložit. No, to je fakt skvělé. OMG, lava. No, OMG. Tam je nějak hodně, ne? Sakra, pomocte mi. Oh my god, jich tam je fakt hodně. Jich tam je moc. Tak jo. Naši výpravu jsme přežili. A jde se zpátky. Ještě tu zabijeme pár prasátek. Blček. Jdu já správným směrem? Asi ne. Jo, jdu dobře. Oh my god, to bylo strašné. Jo, kravičky, pojďte sem. Pojďte, no čau, nebo... Jenom XP, no. Bye. Aha, jo, nedávám jenom XP. Jupi. Vajíčko. Hop. Tak. Těším se na příští díl, až tam budu muset zase jít. Je to fakt strašné, no. Si vezmu jenom meč.
To bylo všechno. A mohl bych si už teďka dodělat barák konečně. Ne, já si ty sněhové koule dám do jiné skřínky. Hop, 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 hop. Vlákna máme dost. Dřeva nemáme hodně. Dobrá je. Tak jo, hop. Ještě tam máme vlastně tu skříňku někde jinde. Jo, my máme na tom jiném místě, no. A tam bych taky mohl potom jít. Tam bylo taky podzemí. A tam mám víc materiál tady pro ten náš mistrovský dům. Ale tam si dodělám takhle. A musí být zase moc hezký. No. Ježišmarja. Tak. A došlo mi kamení. Skvělé. Au. No, mám tu ještě nějaký cobblestone, mám tu krumpáč. Si vezmu. Jo. Stavíme v noci. Mě nikdy nebaví. Ten dům se mi fakt nelíbí, ale ujde. Ne, tady nic. Takže to bylo z našeho dalšího dílu všechno a v příštím díle, co uděláme, jsem už říkal. Takže čau.